Ahoj, vítám vás v Jihočeské kaplici. Jmenuji se Martin Michek, jezdím ve třídě MX1 a dneska vám představím trať, takže jdu na to. Dnešní kaplice, jak je vidět pomalu na těchto obrázcích, nám nepřinesla úplně růžový počasí na závodění. Trať je trošičku rozbahněná, ale já si myslím, že se s tím musíme poprat. Teď se momentálně nacházíme na startovní rovině, kde start je velký díl úspěchu v rozjížce. Takže a tady je specifický start tím, že se jede hned do levý zatáčky, do ostré levý zatáčky, takže je potřeba tam být opravdu rychle a být tam první, aby se nějaký ten díl nebo aby se nemuselo tolik bojovat se soupeři a ten start to rozehraje. Tak, tady vyjíždíme na trať, tady je kaplická lavice. Bylo to po tréninku, takže vidíte, že trať už je pomalu docela dost rozježděná, rozbahněná a i sem tam nějaká větev nám tam zradí, jak mi teď zrovna šlehla do GoPro kamery. Jedeme teď do kopce, tady je taková levá dolů z kopce a hned za touhletou levou tady máme po levé straně pitline, kde nám signalizují mechanici. Tady je menší dvojáček dolů, který se skáče, ale říkám, je to obtížný na tomhle tom terénu, jak je vidět, jsou tady kaluže, takže je to opravdu obtížný. Tady jedeme nahoru, takzvaný trhák. Jednou z kaplických dominant je tady tenhle ten voják, který je za mnou. Ten je opravdu, jak se říká, motokrosově na srdíčko a musí se na něj jet opravdu hodně rychle, aby se skočil celý. Dosahuje se tady vysokých rychlostí a velkých vejšek a doufejme při počasí, když nastane déšť nebo něco, myslím si, že se toho skákat nebude, bude to hodně obtížný při deštivým počasí. To je přesně o čem jsem mluvil, není to úplně jednoduchý skok, pokud je to takhle rozbahněný, takže se to skáče a neskáče dneska, jinak tady ty pasáže skokový si myslím, že jsou hodně zajímavý divácky. Sjíždí se tady dolů z kopce a tady máme takovou ostrou levou nahoru. Další zajímavá pasáž tady v kaplici, říká se tomu tady vlny. Myslím si, že to je docela taky jako jedno z důležitých míst, dá se tady předjíždět, dá se tady zrychlovat, dá se to proskakovat, dá se to jezdit po vrškách, takže určitě zajímavá pasáž na koukání. Tady jsou ty boule a po těch boulích navazuje taková pravá z kopce táhlá dolů. Hodně zajímavá zatáčka, respektive na brzdy, může to tady trošku přední kolo i ujíždět, takže to je docela dost těžká pasáž. Tak máme tady takovou speciální pasáž a takovou informaci pro vás, pro diváky, kde tady na této pasáži, jak já stojím a za mnou, jak je ta zatáčka, tak se vůbec nejezdí při tréninkách, nejezdí se ani při menších závodech krajského přeboru, takže je to pro nás, pro všechny takový jakoby nový, jezdí se to jenom při těchto závodech, které jsou tady dneska. Tak tady máme ten nový úsek, jak jsem říkal, v tom shotu, takže ten tady navazuje na takovou rychlej skok dolů do rychlý levý a takovej velikánský trhák nahoru před dvoják. Další kaplický polet, takovej dvoják nahoru, hodně specifický tím, že málo lidí ho skáče, nikdo ho skočí, nikdo neskočí, nikdo jenom projede a dá se tady na tom vydělat určitě pár vteřinek, pár tisícinek, možná desetinek, takže určitě zajímavá pasáž, která dokáže rozdělit jezdce. Tady se vyskakuje dvoják nahoru do pitlane, trošku jsem přetáhl, protože ten dopad byl opravdu rozvahněný a pomalu se blížíme k cíli. Tady máme takovou pravou táhlou zatáčku do kopce s takovou hlavičkou, s takovým odskokem hlavicovým. Tady pravá a pomalu se dostáváme na startovní rovinu, kde je cíl. Tak a tady zakončujeme cílovým skokem.